Úsměv kuře zuby. Jaká změna? Hele, ahoj lidi. Zdravíme vás takhle krásně po ránu. Slyšíte ptáčky zpívat. Dneska tady máme něco fakt, ale obzvlášť brutálního. Už jenom podle toho názvu. Protože takovej reaktor. To je dílo boží, jako jo. Mysleli jsme si podle názvu, jaký to bude strašný brutál k tomu deflektoru. Jo. A není. Ne. Čísla hovoří za vše. 5,5 minus půl 1 a ano, půl. Ano. Tam těch půlek už je nějak moc na mě, ale ne. 5 plachtivost 100%. V bezvětří absolutní paráda. 0,5 minus 0,5. Minus 0,5. Hele, tenhle disk, nikam jsem ho nenarval. Nikam jsem ho nenarval do stromu, dopadlo to normálně na zem a už má tutově -1, kterou mi vydrží až do konce. Jo? Je pravda, že to je 165 gramů. Přesně. Jestli chtěl říct, ve? Chtěl, ale se rychlejší. Ten totiž nemá 165, ale 175, je o 10 gramů těžší a po pár hodech se to začalo projevovat. No a trošku je to tam znát. No. Ale není to rozdíl, tak velký, jak jsme čekali. Teď počkáme, až přijde Kirill. 1,5 na konci, určitě ne, byl jsem překvapený, jak ten disk na konci dokáže být ostrý. Jo, když opravdu ztratí rotaci a ztratí to, co ten disk by měl mít, tak opravdu na konci je to docela... Klidně dvojka, úplně klidně sušeno. Dvojka, jo, no. Úplně bez problémů. Ze začátku jsme si mysleli jako spíš 0,2, on se to s časem projevilo, jo, ten disk ukázal. Mně se na něm právě líbí to, že vlastně co točí na tom turnu, ano, tak se stačí vrátit a bude to na těch videích vidět, jo, na těch hodech. Tam jsou některý, dokonce i jsme házeli do kopce proti větru mírnému a stejně se ten disk stačil vracet, jo? Pravda, pardon. Prostě je to takový disk na zývačku, no. A hlavně, jak se ten disk drží. Prostě ten rim. To se jim fakt hodně povedlo, ale ten název potom mě vymýšlel idiot. No, oni VPčka hodně používají názvy, co se týče elektřiny, energie a všechno. Když si to vezmeš, všechno, tak hodně využívají všechno kolem jako elektriky, ale, energie a to. Jako to je hrozná výhoda, protože tam těch názvů je poměrně hodně, jo. No. Ale teďka Discraft začal se Zeusem, mají Zeuse, mají Hadese. Jo, takže ty jedou, protože mají z toho boha největšího. No to jo v týmu, to jako jo. Teď mají v týmu boha, tak to začínají po bozích. No, takže tady mají takže my si to zůstáváme u elektriky. Podle mě název netrefili, ale disk trefili úplně neskutečně. Tohleto těm středně silným hráčům bude vyhovovat, jako řekl bych, víc než dobře. Bude to pro vás rovnej disk s takovou jistotou fejdu na konci a myslím si, že se s tím hodně vystykáte. Jo, dá se s ním opravdu užít. Já bych ještě řekl, že tomu, kdo házel Matrixe, tak je to tomu hodně podobný. Ano. Musím říct, ale tady bych si dovolil říct, je to delší než Matrix. No. Přesně tak, je to delší. Jo, já Matrixe házím docela dost, mám ho rád a chová se to hodně podobně, ale tady je podle mého větší plachtivost. Ano. O trošičku líp se mi to drží. To je co říct teda. Ten grip je fakt jako, kdybych si ho měl nechat v bagu, tak jenom kvůli tomu, jak se drží. Vždycky si ho podržet, dát a vzít jiný. A si to potom zahrát. Hele, pro mě, jakoby silovějšího hráče s trošičkou větší rotace, tak ten disk je takovej, nemá moji 100% důvěru. Jo, ale nemůžeme brát naše hodnoty a takový střední hráče. Ale říkám, prostě tohleto pro střední hráče bude disk číslo 1. 100% určitě a bude se vám líbit a zamilujete si ho. No, mně se docela líbí, ale bojuju s tím, jestli tohle, anebo Matrix. Pro mě je to ještě pár měsíců házení oběma diskama a pak si prostě vyberu. Jo, protože pro mě jsou to disky, které jsou si tak podobné, že se mi dublujou a bude spíš o tom pocitu. V tuhle chvíli mám nejoblíbenějšího Matrixe v Elektronu, který už je z nové formy, stejně jako tohle, a ten zatím ku podivu drží, i když už pár rán schytal. Jo? No. Takže takhle. Takže hele, mrkněte na to. Máme hody, vy se na to podívejte, dole nám můžete dát klidně ten paleček nahoru. Přesně tak. Nebo klidně, něco napsat. Klidně i paleček dolů, my sneseme všechno. Ne. Já jo. No tak jo. Opatrujte se. Mějte se hezky. Ať vám to lítá.
a užívejte si nových disků od MVP. Mějte se. Ahoj. Ahoj. Tam jednou hajzer a jednou rovně, to mírně z kopce, asi 80 metrů ke koši. Tak, tam rovně. To bylo fakt rovný. Tady už byla vidět na stabilita toho disku, trochu tu fouká a je to těžký, jo? Ten vítr se tu hodně točí. Reaktor. A tady je takový důležitý, jsou 10 gramů rozdílný váhy u nich. Modrý je o 10 gramů těžší než ten červeno-růžovo-fialový. Tak to je možná ten důvod té nestability, no. Ale to je... Já bych si pod reaktorem představil něco... ty vole, tu máš, ty vole, prostě něco brutálního. To už je deflektor! Jo. No. Nevím, jestli to na té kameře bude vidět, ale on opravdu vytočil nějakých minus 0,5, ale na konci si stíhal vracet. Takže tohodle toho půjdeme radši v hajzru. Trošku. No, máme tady vítr, do stěn cvičí. No prostě zaparkoval přímo pod koš, no. Kdyby se ten disk tak kurva dobře nedržel, vítá to strašně. Reaktor, Tambr, pade. Nekec. Uvidíme. A není to úplně celý pade, je to 48,5. Ale hezky se otočil. Tak, druhý reaktor, tenhle, Tomahawk, tak já si přejdu. Máme tady dlouhý přechod. Máme tady dlouhý přechod. No, moc zpátky se mu nechtělo, ale hezky šel na ty záda, lehoulince toto, pěkně sklouznutí. Ono tady není tolik prostoru, aby to člověk mohl vyslat víc doleva, ale už jsem ho hodně podhazoval, takže na těchto 50 metrů, hodně naklopený, když máte rádi forehandy, tak to půjde.